Opět vás rád všechny zdravím na kanále Cage Dragon u dalšího videa, které se bude zabývat světem Harryho Pottera. Poslední epizoda filmových detailů sklidila úspěch jak na YouTube, tak streamu a díky tomu se dnes budeme věnovat stejnému tématu. Podíváme se hned na několik zajímavých momentů a detailů, které jste mohli přehlédnout, nebo je neúplně pochopit, jelikož jste předtím nikdy nečetli knižní předlohu. Tentokrát se podíváme na detaily ve filmu Harry Potter a tajemná komnata. Harryho pokoj. Pro filmové diváky mohlo být hned v úvodu změnou, že Harry už nežije v přístěnku pod schody. Dursleyovi mu věnovali nejmenší ložnici v domě už během loňského roku, když jim chodili nevyžádané dopisy z Bradavic. To se ale do prvního filmu nevešlo. V jeho ložnici tak můžeme vidět, že Harry si pokoj alespoň trochu vyzdobil nebelvilskými barvami. To zajímavější se však dá pozorovat až poté, co paní Masonové na hlavě skončil puding. Kromě mříží na okna totiž pan Dursley opatřil Harryho dveře zámky, kterými ho držel uvnitř místnosti, ze které, jak bylo uvedeno v knižní předloze, ho pouštili pouze ráno a večer, aby si mohl dojít do koupelny. Tuhle nelichotivou situaci symbolizuje i miska na stole oné noci, kterou si pro něj přiletěli Fordem Anglia Weasleyovi bratři. Hodiny Weasleyový. Doupě by pro většinu kouzelníků byla jen parabizna, která sotva drží pohromadě a rozhodně by si ji k bydlení nevybrali. Když však Harry poprvé toto místo navštívil, bylo pro něj neskutečně magické a klidně by ho vyměnil za dům v Zobí ulici. Místo bylo prošpikováno nejen rodinnou náladou Weasleyových, ale především hromadou kouzelnických předmětů. Jeden takový Harryho zaujal hned na první pohled. Nástěnné hodiny. Byly úplně k ničemu, pokud jste se chtěli dozvědět, kolik hodin je. Dokázali vám však říci, v jakém místě či situaci se nacházejí členové rodiny. Místo čísel byly uvedeny různé údaje, jako doma, v práci, ale také ve vězení, ba dokonce ve smrtelném nebezpečí. Zajímavostí je, že se na ciferníku objevil i nápis u zubaře, přestože takové povolání v kouzelnickém světě pravděpodobně neexistuje. A to se objevilo jak ve filmu, tak v knize. Dále si můžeme všimnout, že na rozdíl od ostatních fotek byly ty dvojčat spojeny, zřejmě proto, že se téměř neustále drželi u sebe. Náhrdelník u Borgina a Berkse. Když Harry poprvé cestoval pomocí letaxu, nedopadlo to nejlépe. Vypadnul totiž z krbu na obrtlé ulici, přímo v krámu u Borgina a Berkse. Ten obchodoval s mnoha předměty plných černé magie. Jeden takový, který později hrál v příběhu zajímavou roli, můžeme spatřit ve vitríně. Jde o opálový náhrdelník, který kvůli svému prokletí usmrtil 12 mudlů, kteří ho dříve koupili. Alespoň tak to stálo na lístku u něj. Ten samý náhrdelník jsme však mohli vidět o několik let později, kdy v Prasinkách způsobil ošklivé zranění Katy Bellové v průběhu Harryho 6. ročníku. Kromě toho jsme v krámu nejspíše mohli zahlédnout i ruku slávy, kterou si o chvíli později zakoupil Malfoy. Pokud je do ní umístěna svíčka, doopravdy svítí jen tomu, kdo ji drží. Nejlepší pomocník zlodějů a lupičů. Ve vystřižených scénách rovněž najdeme rozplývavou skříň a především rozhovor s obchodníkem a panem Malfoyem. Velká škoda, že se to nevešlo do finální verze filmu. Percy a jeho přítelkyně. Zdravím, sire Nikolasi. Na tento detail jsem narazil vůbec poprvé při posledním sledování filmu. Přestože jsem tajemnou komnatu viděl už mnohokrát. V chodbě před velkou síní se totiž skoro bezhlavý Nick zdraví s nebelvírským prefektem Percym, který jde v doprovodu dívky, slečny Penelope Clearwaterové. Tato krátká scéna však není ve filmu náhodou. Percy se totiž během roku s havraspárskou prefektkou dal dohromady a začali spolu chodit. Ve filmu pak chybí i to, že právě Penelopa se stala obětí útoku Baziliška zároveň s Hermionou. Taky nebyla čistokrevného původu. Když právě Hermiona pochopila, co za netvora se v komnatě skrývá, okamžitě varovala i další studentku, kterou potkala. Používali tak právě její zrcátko k tomu, aby nahlíželi za roh, jestli tam z Miozelův netvor není. No a on byl a obě při pohledu na něj skameněli. Tohle Percyho velmi zasáhlo nejen proto, že šlo o jeho přítelkyni. Do té doby měl totiž dojem, že si z Miozelův dědic ani ho netvor netroufne na prefekty. Zamluvil jsem hřiště pro Nebelvír. Klídek bude, mám povolení. Obnošený hábit. A je, cítím malé. Rodina Weasleyových byla chudá. Každoročně měla problémy s tím, aby mohla svým dětem pořídit vše, co potřebují na následující ročník ve škole čar a kouzel. I proto po sobě chlapci dědili nejen oblečení.
Ron měl Charlieho starou hůlku, Chrisu, která dříve patřila Persimu, ale hlavně značně obnošený habit, který byl daleko bledší než ty, jež nosili jeho spolužáci. Právě tohle odkazuje na to, co jsem říkal v úvodu tohoto bodu, že peníze Weasleyovým vždy chyběly. A Ron tím nejen vyčiníval, ale i trochu trpěl, jelikož nové věci bylo něco, co si prostě jen málo kdy mohl dopřát a hodně mu to chybělo. Rictu Sempra! Kameramán v soubojnickém klubu. Pravda, že toto není vyloženě žádná zajímavost, ale opravdu velmi snadno odhalitelná chyba ve filmu. Možná, že vám ale unikla. Při souboji v kouzelnickém klubu mezi Malfoyem a Potterem, který byl vlastně založen proto, aby se studenti měli větší šanci bránit Zmiozelovu dědici a jeho netvorovi, to Draco schytá kouzlem Rictu Sempra. Když se ho ředitel koleje Snape rozhodne zvednout na nohy, v davu před nimi můžeme zahlednout kameramana, který scénu snímal z tohoto úhlu. Možná není na první pohled úplně patrný, ale divím se, že si toho při postprodukci nikdo nevšimnul. Tahle ta chyba se totiž objevuje velmi často v různých videích zaměřených na filmové chyby obecně, anebo i ve videích zaměřených přímo na tento díl. Nepřekvapilo by mě, kdybyste si toho sami všimli při sledování filmu. Léčí. Hagridovi kohouti. Profesore Brumbále, počkejte, moment. Pane profesore, to nebyl Harry. Poté, co se Harry po útoku na Justina a skoro bezhlavého Nika objeví v kanceláři ředitele, dovnitř vtrhne Hagrid, který chce nebelvířského studenta obhájit. Brumbál se ale samozřejmě nedomníval, že by to bylo Harryho dílo. Zajímavost v tomto momentě ale musíme hledat v Hagridových rukou. V nich totiž svíral mrtvého kohouta, kterého přišel ukázat řediteli jako důkaz toho, že je něco nebo někdo vraždí a chtěl požádat Brumbála o vytvoření kouzelného plotu. To rovněž nebyla náhoda. Jediné, co Baziliška spolehlivě zabije, je totiž právě kokrání kohouta. Ono jest pro něj smrtící. To samozřejmě Riddle z deníku nemohl dopustit a zařídil to skrze Ginny. Ta také kohoutí krev využila k tomu, aby napsala nápisy na stěnu. Lockhartovy paruky. Profesore, máme pro vás jisté informace. Když Harry s Ronem pochopili, jak se dostat do tajemné komnaty, rozhodnou se vše říci Zlatoslavu Lockhartovi, který tvrdil, že tam vyrazí zachránit Ginny. Místo toho měl ale v plánu pláchnout co nejrychleji z hradu. Proto ho chlapci zastihli uprostřed balení věcí, ve kterém můžeme zaznamenat i jednu zajímavou věc. Na podstavci na stole totiž můžeme zahlédnout paruku. Je tedy možné, že Zlatoslavův vzhled, na kterém si tak zakládal, nebyl tak dokonalý, jak jsme si mohli myslet. A že si musel vypomáhat právě náhradními vlasy. Nebylo by to vlastně jediné, o čem celému světu lhal. Paruku si však předtím, než vyrazil do tajemné komnaty spolu s Harrym a Ronem, nestihl vyměnit a vlastně mu to později bylo jedno, když přišel o celou svou paměť. Avada Kedavra. Harrymu Potterovi neublížíte! Avada! Když Harry lstí dokázal Luciuse Malfoye donutit, aby skřídka Dobby ho propustil ze svých služeb, velmi tím otce svého neoblíbeného spolužáka ze Zmiozelu rozlítil. Ve filmové verzi se chystal k velmi neadekvátní reakci. Jak jste si sami možná dříve povšimli, vyslovil totiž první slovo z kletby Avada Kedavra. Tedy kletby vražedné. To by ale snad ani smrti v takové situaci neudělal. Voldemort byl pryč, žádné náznaky toho, že by se měl vracet, úplně nebyly, Malfoy chtěl hlavně svůj prospěch a navíc kletba se měla objevit vlastně až ve čtvrtém díle této ságy. Jak jsem se později dočetl na internetu, tohle tak nebylo ve scénáři vyloženě naplánováno a rozhodně scénáristé neměli na mysli to, že by měl Malfoy skutečně zkusit Harryho zabít. Herec Jason Isaacs, který pravděpodobně nejspíš četl nedávno čtvrtý díl, když natáčel tenhle film, později totiž uvedl, že ve scéně prostě řekl první kouzlo, které ho napadlo. To je celkem dobré vysvětlení, protože vážně mi to jinak ve filmu nikdy nedávalo smysl. Potitulková scéna. Stejně jako v minulé epizodě, kde jsme se soustředili na detaily z prvního filmu, i tady máme perličku na závěr. A vlastně opět v titulcích. Nebo lépe řečeno po nich. Harry Potter a tajemná komnata totiž obsahuje scénu, kterou můžeme vidět až poté, co necháte dojet celé titulky. V ní je záběr na obchod Příčné ulici, v jehož vitríně se právě objevila nová kniha Zlatoslava Lockharta, na které je ale vyobrazen ve svěrací kazajce. I její název, Who Am I, nám říká, že přišel o svou paměť a právě proto v budoucnu skončil v nemocnici u svatého Munga pro kouzelné choroby a úrazy. Znali jste tyto detaily z druhého filmového dílu? Nebo vám některé z nich unikly?
pokud se to stalo, můžete mi to napsat dolů do komentářů a jsem dost zvědavý, jestli vy sami třeba neznáte něco, čeho jsem si naopak nepovšimnul já. Budu velmi rád, když tomuto videu dáte like a případně odběr kanálu Cage Dragon, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. A úplně nejspokojenější budu, když se společně setkáme za týden zase u další epizody, kde bychom se tentokrát měli podívat na detaily ve filmu Harry Potter a Vězeň z Azkabanu.